také. No, takové využití Matiska ještě bude lepší youtuber než ty Piškes. Co si o to myslíš, Matýsku? Budeš lepší jak já? Budeš velký youtuber? Nevím. Chceš být velký youtuberem? No, můžu. Jako ty můžeš být, ty budeš lepší jako Gogo? Ne, nech to. Tak můžu. Co, chceš být youtuber? No, jo. A jak chceš být velký youtuber? No tak aspoň 1000 odběrů chci přesáhnout. Dobře, já ti to splním, jo? Mně ještě mi chybí, jo, 400. Ty máš 604 odběrů, já ti dám taky odběr, jo? Děkuju. Máš tam odběr. Děkuju, Piškese. Lidi, díky Piškese. Zdravím, vítejte u mého nového videa, ale chtěl bych vám něco říct. Daný video, co jste viděli, není lež. Je to pravda. A řeknu vám to ještě jednou. Končím. Asi byste chtěli vědět proč. Důvodem je škola. Nezvládám to a chtěl bych se více učit. Řeknu vám to od začátku. Poprvé jsem řekl mým spolužákům, že točím na YouTube. Jsme nedají odběr, protože jsem se blížil k hranici 1500 odběratelů. Řekl jsem jim to a oni to pak řekli dál. Jenže se stalo to, že začali mi psát z a b s e a vůbec to od nich není hezký. A aby jsme šli to na chvilku smutku. Kanál jsem si založil 3.2.2017 a bylo to na mé narozeniny. Akorát ne, že jsem se nenarodil 2017, ale to vám může být asi jedno. Začal jsem na YouTube a o rok poté, 3.7.2018 jsem poprvé natočil s mým oblíbeným youtuberem video. 10.7.2018 jsem překonal hranici 1000 odběratelů. Asi byste chtěli vědět, co to bylo za video, že? Bylo to video, chci s tebou natočit video. Plním sen fanouškovi. A asi byste chtěli vědět, po jakém videu jsem získal 1000 odběratelů. Matýsek reaguje na vaše komentáře. Bylo to hned třetí video. A hranice jsem překonal 10.7.2018. Jdeme dál. Hranici 1500 odběratelů jsem překonal 17.7.2018. Bylo to tak hezký a strašlivě jsem za to rád. A o 5 let poté, 17.12.2023, jsem překonal hranici 1900 odběratelů. Někomu má patřit moje díky. Patří to hlavně Piškesovi. Nebýt něj, tak nejsem vůbec tady. A netočím tak, jak jsem točil. Děkuji ti ještě jednou a fakt si toho vážím. Doufám, že třeba něco můžeme ještě někdy natočit nebo zahrát nějakou hru. Chci poděkovat ještě někomu. Venty, jsi to ty. Nebýt z tebe, tak tohle video není. Zeditoval jsi mi ho a jsem za to rád. Veškeré záběry, co tady jsou, patří jemu. Ale, co bych vám chtěl ještě říct. Nejspíše už ani tady streamovat, ani točit nebudu. Protože se chci věnovat reálnému životu a sportu. Ano, sportu. Začal jsem hrát florbal. Doopravdy mě to baví a chtěl bych se tomu věnovat naplno. A někdy streamu na Twitchi, takže byste tam klidně mohli dorazit, ale to vám dám, když tak budu v popisku. Tak jo, děkuji vám moc krát. Mějte se, brzy nashledanou.